Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, jak praví staré přísloví. A tak se i vy můžete setkat s dopravní nehodou. Co v takové situaci udělat? Zastavte na bezpečném místě v dostatečné vzdálenosti od havarovaného vozidla a zapněte výstražná světla svého vozidla. Připravte si lékárničku, výstražný trojúhelník, případně přenosný hasicí přístroj a zajistěte vlastní bezpečnost. Zkontrolujte, zda vám nebo osobám ve vozidle nehrozí další nebezpečí. Vypněte motor, světla a zatáhněte ruční brzdu. Místo nehody označte v dostatečné vzdálenosti výstražným trojúhelníkem, případně vhodnou signalizací další osobou. Zkontrolujte, zda neuniká benzín a zajistěte vozidlo proti pohybu. Nezapomeňte na vlastní bezpečnost a proto všechna krvavá zranění ošetřujte v rukavicích. Pomoc přivolejte na jedné z linek tísňového volání. Jsou to čísla 158, 155, 150 nebo 112 a uveďte, co se stalo, kde se to stalo, svoje jméno a sdělte, zda jsou ve vozidle nebo mimo něj zraněné nebo uvězněné osoby. Do příjezdu záchranné zdravotnické služby se snažte se zraněnými komunikovat a provést život zachraňující úkony. Nekuřte a nedovolte, aby se v blízkosti havarovaného vozidla kouřilo nebo se používal otevřený oheň. Jsou-li již na místě dopravní nehody záchranné složky, dbejte jejich pokynů a projíždějte místem nehody s maximální opatrností. Nepodceňujte možná nebezpečí, protože štěstí přeje připravený.